A opět vyrážíme na cesty. Nyní se naše tramvaj změní v dálkový autobus, který pojede ze stanice Děčín přes Povrly až do Prahy. Zapíšeme si to do tabulky. Jméno zastávky, mezizastávky a konečné stanice. Máme zapsáno. Autobus vyjíždí z Děčína, zastavuje v Povrlech a jeho jízda končí v Praze. A nyní jdeme na první zastávku. Autobus úplně prázdný, bez žádného cestujícího, vyjíždí z depa na první zastávku, která se jmenuje Děčín a na které stojí několik cestujících. 1, 2, 3, 4, 5. Je jich 5. Všech 5 cestujících nastupuje a my si to zapíšeme do tabulky. Autobus vyjel z Děčína, nastoupilo 5 cestujících, nikdo nevystoupil, protože z depa přijel autobus úplně prázdný. Z Děčína do Povrl tedy jede 5 cestujících. Autobus zastavil zastávce Povrly. V Povrlech z autobusu vystoupili 2 cestující a několik cestujících v autobuse zůstalo a z Povrlů do Prahy nám nastoupili další 3 cestující. Zapíšeme si to. Zastávka Povrly. V Povrlech nastoupili 3 cestující. 2 cestující vystoupili. Kolik jich tedy pojede z Povrlů do Prahy v autobuse? Podíváme se. Z Povrlů do Prahy nám jede 1, 2, 3, 4, 5, 6 cestujících. Zapíšeme si. Našich 6 cestujících přijelo do Prahy, což je konečná výstupní stanice, a všech 6 cestujících z autobusu vystoupilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Autobus zůstal opět prázdný a my si zapíšeme. Do Prahy přijelo 6 cestujících. Nikdo tam nenastoupil. Tady máme doplněnou tabulku a můžeme se ptát, kolik cestujících vystoupilo v Povrlech? Vystoupili 2 cestující.